zima. Tady něco hoří. Tady něco hoří. Božka! Božka! Božka, že ty jsi zase něco připálila. Emile, hoří nám v pokoji. Ježiš, tak to nekříš, ať nás nerozkecaj. Běž rychle. Hele, holka, vynes sportku, děti a zatím na to něčím stříkej. Jo, já zavolám o pomoc. No, kde pak ženská a přírodní katastrofa. Hej, cákej na to nějakou vodu, jo, nějakou tekutinu. No, zavoláme kohot. Kdo by takhle mohl mít tohleto? Zavoláme Tondu, Tondovi, Boučkovi, no jo. Cákáš na to, cákej. No. Těmu to... A, to je Irenka. Hej, Boučková, je Tonda doma? Co, není? A kdy přijde večer? No tak to lehneme popelem, to nic, no nic, to nic. A nebo řekni mu, že hoří, jo, těmu. Hele, kdo by to mohl? No jo, Franta Křížala, kde pak? Ten zná každýho, jenomže já neznám jeho telefonní číslo, tak bych toho ta... Hele, stříkej na to, stříkáš? Stříkej, Božka, stříkej. Já zavolám tohleto, informace, no jistě. Hele, kde pak ženský a přírodní katastrofa? A, halo, soudruško, prosím vás, já, prosím... Já nezavěšuju. Co, totiž nám tady hoří v jakým pořadí. Helejte, nechte si to napřed vysvětlit, jo? Podívejte se. Nám tady od něčeho něco tohleto doutná. Ale já pořád nezavěšuju, co vidíte pořád? No, nám tady něco doutná, paní tam zatím se... Hej, stříkej! A hlavu vzhůru! Holka, nehoříme sami, jsme v pořadí. No, teď jsem měl smůlu, tak možná teď budu mít šťastnou ruku. Soudružko, prosím vás, helejte, potřeboval bych číslo na vašeho účastníka. No, je to Fran... Halo, soudružko, je to Fran, tak prosím, halo. Jak to, že nejste soudružka? Prosím, jo, vy jste soudruh. Je to bylo nedivný, že máte jako nějaký přiskřípu. Nás povíte, já jsem si chtěl vás nějak tohleto. Helejte, mě hoří kvartýr, já bych potřeboval, prosím... Co jako co, že co lehne popelem nezhníje, no to je hezký, ale který my to stejně chceme měnit, o to nejde, ale nějak tady přihořívá, víte? Helejte, soudruhu, prosím vás, potřeba bych účastníka Františka Křížalu, jo, Praha 4 Kánovnická, prosím, Křížala, sušená švestka, Kříži Kánovnická, ano, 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 znamenám si, ano, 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 pamatuju, to je jednoduchý číslo, jo, jo, jo. Tak no, Olga, stříkej, stříkáš tam? No. Ale zase ne, abych to všechno uhasil, když už je voláme, jo? Nech to trošku hodně. Tak, no, kde pak tohleto, hned volat, požádat, kde pak tohleto. Halo, těbu Franto, hele Franto, já mám takovouhle věc tady, jo? To, proč mluvíš s pistolkou? No, to je fanoušek. Hele, fanoušku, hele, zkus pro tátu, jo, děkuju ti, počkám, no jo. Co to dělá, hoří to, jo? No jo, udržuj to, hele, halo. Hele, Františku, těbu Franto, hele, nemáš známý uhasič u požárníků? Ne, já nehledám žádný flek, tam jsem teď spokojený, no výborně. No jistě, že ano, hele, já bych potřeboval, to víš, volat hned požárníky, to bychom tady mohli taky lehnout popelem, povídám. Tak povídám, musíme to vzít přes nějaký známý, že jo, vím, že ty máš spoustu, ale to by potřebovalo opravdu nějaký dobrý známý, rozumíš, ne? Lidi, který ty znáš, že by mohli eventuálně mít tam nějaký, říkám ti, opravdu dobrý známý. Co? Prosím tě, dobrý známý. A co? Tady hoří. No, tady voláš hasiče. Ježiš, to tady požární služba? Tady Praha 6, Dejvická 3. A ona se zblázila. Bez protekce, hasiče, jo, to... Už jsme tady, je to tady. Je to tohleto možný? To vám teda gratuluju, manželka, teď položila sluchátko a vy už jste tady. No to teda, to jsem si tedy nemyslel, co? Normálka. Tak to? Dálnopis. Volal švagr od našeho náčelníka, tak jsme tady.